Amélie Siba je hostem dalšího On Air. Ahoj, vítám tě tady. Ahoj. Co si cestou jsem poslouchala? Já jsem nic neposlouchala, výjimečně. Ne? Výjimečně jsem teďka nic neposlouchala, takže... Ale normálně bych jako určitě poslouchala, ale dneska jsem už taková přeposlouchaná z posledních pár dní. Tak... Co bys teda normálně poslouchala? já mám teďka mám oblíbený... Já mám spíš takový jako... Furt ty stejný klasiky dokola, jako... Já už se jako opakuju furt dokola. Zopakuj. Takže Maisy Star, anebo... Nebo... jsem teďka objevila John Robertson a tam má super album. Tak to je asi takový jako jediný typ, co mi jako přijde do hlavy teďka. K Maisy Star si mi nahrála, k tomu se později potom ještě dostaneme. Ty jsi v 18 letech hudebnicí, která za svoji loňskou desku Dye My Hair dostala cenu Apollo a byla nominovaná na Anděla. Čekala jsi to třeba ještě před rokem, že se něco takového stane? Asi úplně ne, ale možná to je i kvůli tomu, že ta deska celá vznikla jako takovej, že to nebylo tak, že ta deska vznikala za účelem toho, aby prostě to byla nějaká velká deska, nebo jak tím neříkám, že to je velká deska, ale spíš jako, že jsem to dělala asi jenom kvůli tomu, že jsem prostě chtěla mít desku. A že to vlastně jako nebylo vůbec takový, že jsem až teprve, co jsem jako tu desku dodělala, tak jsem začala nějak víc na tím přemýšlet, takže s tím fakt jako chci hrát a že jako spíš to je všechno o tom chtíči, o tom, že jako jsem vlastně furt jenom chtěla ty věci dělat a nebylo to o tom, že bych nějak jako čekala, že se něco stane nebo plánovala nějaký jako góly. Byl někdo, kdo by to predikoval z tvého okolí, že ta deska bude takhle úspěšná? Asi spíš vůbec, no. Jakože mám pocit, že tím, jak ta deska vznikala v takovém... ona totiž vznikala od ledna až do karantény, vlastně přes ten březen, duben, květen a v květnu se to pokřtilo. A já jsem, ono to nešlo ani na mix, ta deska, že jako ona, jak byla ta karanténa, já vím, že to není výjimka, ale ta výmluva, ale jak byla ta první karanténa, tak já jsem vlastně trávila strašně moc času jenom na tom, že jsem se to jako manuálně stříhala. To byl jako takový můj jako premix, nebo já ani nevím, jak to nazvat, prostě na prasáka nejvíc, že jsem jako to vystřihávala sykavky a vlastně to jde slyšet, že když se člověk třeba podívá na nějaký televizi jako v rádiu, tak ono to tam skáče fakt jako červená, zelená. Takže žádný deester, prostě nůžky. No jako, ale já právě vlastně. Proto, že vlastně to nikdo, že nikdo z mého okolí, nebo neříkám nikdo, to bych křivdila asi těm, co by mě věřili, ale spíš jako to moje okolí nejbližší, jako rodina a to taky nechci jako říkat, že mě nepodporovali. Ale myslím si, že nikdo asi úplně nečekal, že by to mělo nějakou pozornost už jenom kvůli tomu, jakým způsobem to vznikalo. Že to vlastně vznikalo celý tak strašně jako, že to vlastně vypadalo jako kdyby... Jako kdyby se někdo jenom snažil něco jako vytvořit, ale nemá na to žádný prostředky. A teďka jako se na to člověka koukáš a říkáš si, že co se jako snaží, teď vlastně nemám ani dobrý mikrofon. Takže, ale zároveň jako, si myslím, že nakonec tam bylo vždycky lidi, co mě podporovali, jinak bych to asi nedala. Jako. Jak teda reagovalo to okolí, které vlastně přihlíželi tomu procesu, když to vznikalo na koleně a pak se stalo tohle? Jak reagovala na tu desku celkově? Na ten úspěch, na ty ceny. Tak já si myslím, že zároveň to jsou furt lidi, co jsou z mého nejbližšího okolí a mají mě jako stejně furt uloženou jako mě a ne jako, že by se jim to extrémně změnilo ten názor, ale jo, já si myslím, že to je takový jako příjemný, že vím, že teďka jako ve mně pomalu začínají všichni nějak trošku víc jako věřit, nebo já nevím, aspoň doufám, že mám pocit, že celkově i jako s tím minulým rokem, tím, že jsem vlastně odešla ze školy, tak se to trošku stalo i takový, že ty lidi začaly mít strach o mě, že jako, ježiš, co s tebou bude, budeš pracovat, jako to mi někdo řekl, že budeš 30letá, prostě single máma, dvou dětí pracující na baru a budeš mít prostě sen, který se ti nikdy nesplnil a jako mě fakt nebude vadit, že jako nevím, prostě tady ty všechny komentáře už jsem nějak teďka vytěsnila, ale vím, že spoustu lidí se o mě bálo, že,
že nebudu mít vzdělání a že nebudu mít tamto a tady to, tak... Ano, já jsem o tom chtěl mluvit. Ty jsi studovala nějakou výtvarnou školu, vlastně výtvarně zaměřenou střední školu a rozhodla se z Bloni, tuším v květnu, odejít, protože se chtěla věnovat hudbě a byla rozhodnutá, že to výtvarno není tak primární u tebe, abys vlastně to studovala dál. S tím souvisela ta otázka, co na to říkali rodiče, samozřejmě nemůžu se nezeptat. Byli zděšení, ale ty jsi to naznačila. Já si myslím, že každý rodič by byl zděšený, jako, ale... Tak, protože jsem byla taková, jako, že zase na druhou stranu, já vím, že bych to ani moc, ne, že bych nebyla úplně asi šťastná s tím, že bych musela čekat, až tu hudbu jako dělat budu moc. Že stejně, kdybych to dostudovala, tak bych tu hudbu jako potom dělala, ale co já vím. Ale spíš si myslím, že každý rodič jako se bojí, že už jenom kvůli tomu, že prostě nejsem... Nemám za sebou tolik věcí na to, abych jako, že myslím si, že asi se trošku bála, abych se o sebe postarala, ale jako teďka to funguje a jako postarávám se o sebe úplně v pohodě, takže mám jako radost. Dodalo to tobě nějaký sebevědomí, nějakou větší odvahu ty věci dělat takhle, to, že vlastně přišlo ocenění takhle záhly? Ocenění, a já si upřímně myslím, že to, že mě spíš dodalo jako sebevědomí to, že je víc a víc lidí, kterým se to líbí, nebo který mě podporují v tom a co třeba... Jako ty koncerty, že vidím víc a víc lidí, co to zajímá a že to ocenění samozřejmě je v něčem... To je, se bavíme o tom jako o těch cenách, anebo se bavíme o ocenění celkově jako... Ono to souvisí, že jo? Samozřejmě přináší to sebou nějakou větší pozornost a musí se to někomu líbit, aby to tu cenu dostalo. Hmm. A že si myslím, že určitě jako to, že to není, že já tím, že fakt jako moc nehraju na soutěž, že vlastně ta hudba pro mě fakt soutěž není, tak to jako spíš beru, jako že to je strašně příjemný, ale určitě to není tak, že by jsem dostala tady cenu a teďka jako najednou ego boost a ježiš, já jsem nejlepší na světě, no, nejlepší prostě, že to já vůbec asi mám hodně nějak ustalený vnímání sama sebe kriticky na to, aby se mi tady to nestalo a jsem za to docela ráda, protože mě to jako posouvá dál, no. Jistě, ale je to uznání toho, že někdo si toho všiml, minimálně zaregistroval to. Kdy jsi napsala svoji první písničku? Kdy jsi vlastně začala skládat písničky? Já si myslím, že asi, když mi bylo... Nevím, já si myslím, že třeba asi ve 12 jsem napsala jako první písničku na nějakém táboře nebo na táboře, kdy jsem jako začala nějak hrát na kytaru, že jsem jako uměla asi 2-3 akordy jako z Lana Del Rey písničky, něco takového a byla jsem na táboře a tam jsem jako, no to byl takový tábor, na který jsem jezdívala, když jsem jako od malečka a vlastně jsem jako strašně tam člověk strašně, ty děti strašně zdivočejí, že jako tam není žádná elektřina, žádný signál, nic, jako že tam spíš v týpíčkách a je to hrozně hezký a vlastně v tom lese já si pamatuju, že jsem jako vždycky řešila nějaký jako romance a takovéhle věci, že tam je nějaký kluk, který se mi líbí a teďka prostě jsem tam měla nějakou svoji první prostě jako první lásku prostě všech to táborovou a tak tam jsem napsala takový song, který vlastně ještě mám někde napsaný, vůbec nevím, jak to znělo, ale myslím si, že... Takže o lásce byla tvoje první písnička. Já si myslím, že se nic moc nezměnilo. To by bylo upřímné, jako jenom asi trošku jenom nějaký myšlenkový pokory, byla to taková jako vyznání prostě. Hraješ je pořád tu písničku? Ne, vůbec. Já vůbec ani nevím, jak zní. Jenom si myslím, že by to bylo docela vtipný to někde vyhrabat. Ta už byla v angličtině, protože vím, že česky si to nějak snad i zkoušela, ale nějak to jako drhlo, ta čeština, což říká spousta lidí, takže to už bylo anglicky v těch 12. Jo, já jsem jako vždycky nějak té angličtině blízko, jako kvůli právě tátovi a kvůli tomu, že tam mám půlku rodiny. A bylo to v angličtině a já jsem vlastně v té češtině nikdy ani jako ty texty se nesnažila psát, potom jednou jsem jako se pokusila, ale to bylo třeba minulý rok. Ale je to pro mě hrozně jako náročný. Já vím, že tady to téma vlastně celkově... Já jsem zašmátrala jako na Facebooku prostě v nějakých komentářích, což byla asi blbost ode mě. Ale koukala jsem se jako na nějaký článek
ve kterém byla jako o mně, ve kterém byl titulek jako Milia Siba, a teďka citát, když bych přeložila svoje písničky do češtiny, tak to je jako hrozný kýč. A teďka už jako si dám fakt, nevím, jestli si dávám pozor na to, co říkám, ale myslím si, že jako vždycky se tady to něco jako vypíchne. Teďka to tam bylo napsané v tom titulku a v těch komentářích prostě byly furt jako nějaký taky jako pichlavý komentáře, jako tak když neumí psát v češtině, tak to neumí psát ani v angličtině a proč jako napíše v češtině, když je češka a jako já už to vlastně jako nekomentuju, protože mám pocit, že jsem už několikrát vlastně se bavila s lidma, jako, že vlastně já poslouchám několik, jako znám spoustu super, super kapel nebo hudebních projektů, který poslouchám, který jsou třeba, nevím, z Norska nebo Německa, nebo jako úplně odkudkoliv a zpívá v angličtině, je to super. A třeba tam je i přízvuk, nebo tam není přízvuk. Je to, jako přece jenom to je furt o té hudbě a není to o tom, že... Jako samozřejmě, já si myslím, že to je krásný, jako si udržovat nějakou tu identitu, odkud člověk je, ale já upřímně jako jsem tu identitu jako nikdy zase tak strašně silnou jako neměla, že jsem fakt jako vždycky tu angličtinu tam měla v tom životě a nějak je to takový zajímavý, jak strašně moc lidí to tady vlastně řeší. Jako. Takže tvůj tatídek je Angličan, co jsem teda pochopil. Mm-hmm. Ano, tak tam je to samozřejmě logický a vůbec mě překvapuje, že někdo ještě zvlášť vlastně z tvojí generace řeší angličtina versus čeština. Nicméně, abychom se dostali k těm vlivům, ty jsi zmínila Lana Del Rey, taky Maisy Star, Hope Sandoval. Což vlastně, když jsem poprvé slyšel tvoje písničky, tak první, co mě napadlo, ale samozřejmě příměry jsou příměry, byla přesně Hope Sandoval z Maisy Star. Byla to teda přímá inspirace vliv, nebo vlastně, yes, nebo se to tak jako stalo? Já myslím, že to nebyla přímá inspirace, ale zároveň jako 100% tam, to je strašně velký vliv jako na mě, protože to tady jako její celkem jako projev a mě to strašně blízký, protože jsem jako vyrůstala v těch různých písničkářkách, že já vím, že doma, když jsem byla menší, tak hrála jako Katie Millová, Nora Jones a tady ty, Amy Mann a jako to jsou všechno jako ženský, co hrajou na kytary, je tam hodně výrazný ten vokál, je to písničkářství a myslím si, že jsem k tomu byla i nějak tak trošku jako vychovaná z obýváku. A Maisy Star, to bylo, že mi to ukázala kámoška, když mi bylo 13 a od té doby to se mnou prostě zůstalo až do teďka. A je to určitě jako vliv na mě, já vůbec neříkám, že... Jako tam 100% tam je strašně moc tady těch jako vlivů od těch holčičích interpretek, který jsou takhle jako takový výrazný v tom, že mají ten charakter v tom vokále a zároveň to má ty, je to zároveň fakt jako jednoduchý, ale jako v dobrém slova smyslu. A to mě vždycky bavilo a zároveň mě baví jako i jiné věci, ale to asi vždycky bude a byl můj nějaký jako vliv zvenčí. Abych se dostal ještě k tvojí první desce Dye My Hair, ona vlastně vznikala na dvakrát, jsem četl. Původně si točila s Jakubem Kovářem, s mimochodem skvělé kapely J-Ro, překvapuje mě, že vlastně nejsou známější, než jsou. Plízněla skvěle, ale že ti ten výsledek přišel tak bombastický, že se z toho lekla a začala to celý dělat znova a doma na koleně sama. Je to takhle nějak to bylo? Jo, tak to o mě píš víc věcí, než do kofiny asi. Ale jo, já jsem... dělala tu desku na poprvé s Jachimem právě. S Jachimem. Já jsem čekal s Jachimem, promiň. Tak ne, to v pohodě. S Jachimem Kovářem a i Robert na tom právě spolupracoval a bylo to super, hrozně to jako... podle mě oni mě i dostali jako do toho, aby jsem... Že jsem poprvé fakt byla u toho, kdy to... Nebo poprvé. Poprvé jsem byla takhle intenzivně u nějakého jako... zrodu nějakého většího aranžma s tím, že poprvé jsem to viděla jako s Lukášem Vidrou jako u toho prvního EPčka, ale tady to bylo trošku jiný v tom, že to bylo že už to nebylo jako akustický, ale už to fakt bylo taky jako trsací pop. Indie pop. Ale bylo to krásný, bylo to jako nádherný songy, který když já na ně jako narazím, tak mě to jakoby
mrzí, ale zároveň vím, že já bych to nebyla třeba schopná zahrát naživo a že, ale byla to bomba, jako a vůbec bych nechtěla, aby, jako hrozně bych nechtěla, aby se stalo to, že to vypadá, že jsem s tím byla nespokojená. Jako. Tak jsem to ani nepochopil, spíš vlastně to si taky zmiňovala, že bys to nebyla schopná zahrát naživo. O tom, že bys vzala muzikanty kapelu, si vlastně neuvažovala? Hrála jsi vlastně někdy v kapele? Nebo jsi rovnou začala solo? No to je teďka taková věc aktuální, jako co se řeší. A já jsem asi vždycky zůstávala hodně v té mojí jako komfortní zóně. To, že, si to, že jsem se asi ještě úplně nenaučila spolupracovat jako naživo s muzikantama. Zároveň mě to... hrozně podle mě bude bavit a tím vůbec tady nechci jako zatím nic extrémně slibovat, ale myslím si, že to určitě chci jako teďka posouvat, protože hrát sama je v něčem hrozně krásný, protože můžu fakt mít ten intimní jako osobní vztah, jako kontakt s tím publikem, že jako tam fakt se to jmenuji já a když se vychytá ta atmosféra a když se to vychytá s tím, že tam to je pěkný, je to pěkně nasvícený, je tam košik a taková fakt bublina úplná. Tak teďka je to strašně fajn fakt se to užívat i s tím publikem a jenom koukat a zpívat se s nima vlastně tak trošku nebo jim. Ale když se to nevychytá, tak se cítím hrozně sama jako tam. Takže ono to je takový, že je to asi na moje triko hodně a určitě by bylo hezký být v tom s někým, no, jako jet v tom spolu a užívat si ty koncerty společně a brát to jako, jako parta věc, ale zároveň jako furt to je ten můj, ta moje jako výpověď, vzpověď, výpověď. Jak chceš. Že to jako furt je tak, takový jako moje osobní psaní, takže já jsem taková, že si myslím, že jsem otevřená 100% tady tomu jako zkoušet to, ale určitě si chci jako ponechat ještě tady to moje, s čím jsem vlastně začala, protože si myslím, že to je takový jako takový můj podpis. Ty vlastně koncertuješ sama, taky tu disku jsi teda vlastně nahrávala, stříhala, dělala jsi obal, vlastně jsi si vydala. Jseš control freak? Máš potřebu mít věci pod kontrolou? No, možná trošku, ale a je to taky kvůli tomu, že já jako nerada, jako já si strašně ráda dělám fakt věci sama, ale zároveň vím, že když mi někdo pomůže s tím, tak to je samozřejmě hodně jako, pak tam dá někdo i svůj input a je to důležitý a zároveň já se to furt učím, jako nechávat si pomoct, protože to mám jako už odmala prostě s tím třeba psaním těch písniček, já si vím, že jako můj táta mi vždycky do toho hrozně kecal, jako že jako, no, mělo by to být prostě víc catchy. A jako já jako, už měl jich být. A jako jsme se jenom vždycky hádali kvůli tomu, že on mi do toho kecal a teďka mi nám řekl, jako, že no, já jsem vlastně docela rád, že se mě neposlouchala, protože jsi to aspoň jako udělala takhle a vypadá to, že to jako funguje. A tak já zároveň jako teďka s něčím, co připravuju, tak si pomoc nechávám a myslím si, že to bude, že cítím, že když si tu pomoc nechám dát, tak bude to dotáhlý fakt jako dál, protože já třeba, jako já fakt nemám jako nějaký technický schopnosti, které moje kamarádi mají úplně perfektní a myslím si, že to bude o level vejš zase. Zároveň jsem trošku control freak a třeba s tím vizuálem, to je úplně přesně jako příklad toho, že jako já si neumím dělat vizuály, nemám na to zase tak dobrý oko, já si to umím představit, ale jako nemám, prostě nemám na to schopnost. A studovala jsi výtvarnou školu? Jo, tak proto jsem odešla, ne, já si dělám srandu, jako mám pocit, že nemám úplně jako schopnost dělat třeba tak dobrý vizuály, jako někdo z mýho okolí, který mi to udělá o hodně líp. Takže teďka vytvářím jako desku, kterou nebude tak moc odhalovat, ale zároveň vytvářím desku, která by měla být na podzim. A ta, na té se podílí vlastně pár z mých kamarádů a je to hrozně příjemné jako mít pocit, že v tom nejsem sama. No. Ale zároveň furt jako...
Ty jsi ale vydala nedávno EPčko When Is Our Time, které si ale natočila s Prokopem Korbem, jinak také hrozně talentovaným muzikantem, takže tam už jsi vlastně nechala pomoct, jak jsi říkala. Ono to i zní jinak než Die My Hair, je to vlastně je to indie popovější, víc vlastně synťáků, jenom plochy, ale je tam i nějaký vlastně beat, velice takový jako úsporný. Je to to, kam to půjde dál teďka s tvojí tvorbou? Myslím si, že vlastně z té spolupráce s Prokopem jsem se vzala hrozně moc, protože to bylo vlastně něco mezi tím, že vlastně on mi to poprodukoval. No, jakože produkoval dva songy úplně, jako překopal. Dalo to hodně přesně tady těch minimalistických, je to hodně čistý, je to hodně takový jako přesně taky popy a mě se to hrozně líbí, zároveň vím, že teďka to, co třeba dělám na tu desku, tak potřebuju ten nástroj, tu kytaru prostě v té ruce, že já to asi bez toho nedám zatím. A takže ta deska je hodně zase zpátky jako do kytarova, že je to takové jako furt, ale zároveň jsem si z toho EPčka a z té spolupráce zase vzala ten fakt toho, že být popy a být jako indie pop nebo nějak takhle, že to vlastně není žádný prostý slova, že to je v něčem super, když to jsou hravý písničky a já bych to asi nechtěla žánrovat, protože to já ani sama nevím, co ty žánry všechny znamenají, ale bude to kytarový, ale zase takový jako hravý a řekla bych, že by to mohlo být takový trošku teenage přiznaný, že jsem si už nějak přiznala to, že si můžu dovolit jako psát naštvaný puberťácký písničky o tom, že jsem rozešel kluk, no něco takový a že to je vlastně cool takhle říct jako na plnou pusu v té písničce s tím, že nemusím jako dělat extrémně vyspělý věci, zároveň v tom to možná jako bude takový vyspělý přiznání, nebo já nevím. Vzhledem k tomu, že jsi tu desku natáčela sama doma a vlastně říkala jsi, že na levný mikrofon, jak je používáš dneska vybavení? Jak vypadá tvoje studio domácí? No, vlastně úplně stejně jako na té desce. No, jako já vlastně moc neinvestuju do nějakého velkého vybavení, protože mě nějak jako to vybavení, nějaký ten setup je vlastně úplně stejný, jenom mám jinou kytaru teďka a já to nějak moc neřeším, abych byla upřímná. Do čeho nahráváš? Do mý zvukovky a do mýho programu. Myslím právě, do který DAVčko používáš. Já tady to vlastně, tady ten talk úplně asi utnu, protože jsem technicky úplně neto a vlastně se trošku stydím, protože mám prostě fakt malou jako Scarlett krabičku, která má asi jenom dva inputy. A to já mám taky. A jo, jenom je to takový, že já vlastně tady ty věci tak moc neřeším a nějak mi vyhovuje to, že se všechno nějak tak vytvořím pomocí toho mikrofonu a ty kytary a nějakých samplů jako z programu a no, jako vlastně mě to hrozně baví, ta jednoduchost toho, ale vím, že třeba potřebuji potom pomoc jako teďka s tím albem, potřebuji pomoc od kamaráda, aby mi to jako už konečně někdo zmixoval a aby to znělo trošku víc, že to bude mít hlavu a patu. Tobě se prý v lockdownu, kdy se nesmělo hrát, i zdávalo o tom, že máš koncerty. Co se ti zdálo? No já si myslím, že se to muselo zdát asi každému, protože to už bylo takový. A vlastně se mi podle mě zdálo jenom, já už se to jako nepamatuju, já nevím, kde se to vyhrabal, ale já si myslím, že mě to jenom hrozně chybělo a se upřímně hrozně doufám, že na podzim bude dobrá. Že to všechno bude dobrý a že bude klubová sezona, protože včera byla jsem prostě na Dukle, v Kafe v lese, že se to z Holaru přendalo dovnitř. A to byl asi jeden z prvních klubových koncertů, na kterých jsem byla teďka po dlouhý době. A bylo to úplně super, že jsi v tom klubu a já to mám hrozně ráda, jako já vlastně mám o hodně radši vnitřní koncerty, kde jsou
když už je to večer a teďka tam bylo strašně moc jako kouře a světel modrých a já jsem si to strašně užívala, že o tady těch věcech se mi podle mě jako, na to jsem se hrozně těšila. Kdo vlastně chodí na tvoje koncerty? Jak vypadá tvoje publikum dnes? To já si myslím, že to je takový mix asi hodně mých kamarádů. Ne, je to takový mix asi, bych neřekla, že tam je nějaká přímo skupina. Mě to vlastně často i překvapí, kolikrát za mnou přijde někdo, do koho bych to fakt neřekla. Úplně si jako často říkám, že no, tak to je taková moc velká jako měkká sladěrna na toho člověka. Vlastně jim se to líbí třeba a myslím si, že to je takový mix lidí. No já jsem byl ostatně na tvém koncertu asi 2-3 týdny nazpět v Karlínském přístavu a neřekl bych, že tam byly asi... Tak to seš součástí v tom případě. Podle věku jenom tví vrstevníci, takže a myslím, že jsem nebyl úplně nejstarší, když rozhodně k těm posledním. Hrála jsi tam ale sama s tou kytarou, vlastně hrála si smutné písničky, ale dost se vtipkovala mezi písničkama, co mě celkem překvapilo. Jo, jako na koncertě. Na koncertě, ano. A vlastně jako smutný písničky a takový jako docela veselý průpovídky mezi tím. Přišlo mi to, máš to jako záměr takový odlehčení, aby tam ti lidi moc nebrečeli, nebo? Ne, já to mám z nervozity, jako. Já si nedokážu pomoct. A vlastně když tam jsou moje kamarádi, tak mě to hrozně baví, jako. To, že tam na mě přišli a že mě přišli podpořit a vlastně to není nějak úplně záměrně. Se snažím spíš to jako odnaučit říkat blbosti, protože já mám fakt tendenci jako... A hlavně, když se zasměje první člověk, tak já už jakoby si říkám, jo, já jsem tak strašně vtipná, tak to je super. Tak teďka začnu říkat vtipy, ale fakt se nezastavím. A pak už jako, já vím, že jednou přišli moje rodiče na ten koncert a úplně jenom jako... Co to říká? Co to dělá? Vlastně, co bylo mě hrozně jako zděsili, že tam dělám nějakou stand-up comedy show. A takže... To není na schvál, ale zároveň jako, mám pocit, že to, jestli to funguje, tak to jsem teda ráda, protože to není úplně vyšlený. No. Stand-up comedy kariéru nechystáš, neplánuješ? Když to nevíde, tak nevíde ta hudba, tak možná. Vzhledem k tomu, jak jsi říkala, že máš půlku rodiny v Anglii, tak tam je jasný, že určitě budeš mít i nějaký jako mezinárodní ambice, nebo má to i samozřejmě ty parametry toho, že by to mohlo uspět, samozřejmě je to anglické, není to angličtina I want you, want me, prostě žádná banální. Dneska SoundCloud, Spotify, všechny tady tyhle ty nástroje ukazují poměrně přesně, kdo tě vlastně poslouchá. Jak vypadá ta tvoje online cílovka není to správné slovo, ale ta tvoje fanbase, kdo tě poslouchá, kde a nejvíc? Je to v Česku nebo třeba někde v zahraničí? Jako kdybych se podívala na... Když se podíváš na ty statistiky? To já jsem naposledy, co jsem se koukala, tak to byla stejně Praha. A jako Česko, Praha, Brno. A potom jako tam jsou nějaký procenta jako v jiných zemích, někde kolem, jako v Německu a tak třeba, ale já to nějak extrémně nesleduju, abych byla upřímná, jak dlouho jsem se nepodívala a jsou to jako... Já nevím, jako, jak to vlastně je a ani to zase tak moc nechci vědět. Vlastně mě to přijde, že to s tím, jako s tím poslouchaním online, že to je takový lstivý, že vlastně nevím, jak moc to je na tom pravdy, jako... Odkud, jestli to je fakt jako opravdový, anebo jestli na to někdo jako kliká jenom nějakým shuffle prostě náhodných playlistech a spíše bych hrozně chtěla zkusit hrát naživo jako jinde. A zároveň furt zůstat jako Prague-based, protože prostě jsem Prague-based a chtěla bych zároveň zkusit hrát jinde, zkusit třeba bydlet jinde na nějakou dobu a nějak si zkusit jiný prostředí, ale zároveň furt zůstat v té hudební sféře a proto se na to asi musím i připravit hodně předem, jako najít si nějaký kontakty a nějak to spojit všechno, ale láká mě tady prostě nějak kolem, jako střední Evropy a zároveň mě i ta Anglie jako hrozně láká a zároveň je to tak jako bizarní představa pro mě, že bych hrála v Anglii, že to je jako až moc velký zatím. Co na to říká tvoje anglická část rodiny na tvoji hudbu? Jo, oni jsou už takový jako... Oni jsou strašně, strašně podporující v tom, že
strašně chtějí jako baby, chce dostávat všechny možný. Ono to je taky složitější, oni jako umějí česky, oni vlastně jako to bylo takový stěhovací, ale já si myslím, že oni jsou strašně nadšený a právě jsem zvala babu a tetu na křest a říkala, že možná přijedou a že to zařídí. A... Ty jsi měla hrát na Kauze Ostrava v loňském roce, byl vlastně ten ručník zrušený, byl předlužený na letošek, to vlastně taky jako neklapne, že jo? Ale ty jsi říkala, že jsi na podobně velkém festivalu nikdy nebyla na to, abys tam hrála. To je pravda, že jsi nikdy vlastně nejela sama na takhle velký festival předtím? Jako nelákají ti velké festivaly? No, já jsem celkově asi, já, vlastně furt mě asi tolik neláká, ale zároveň se ráda podívám a ráda jako láká v něčem, ale já jsem trošku taková vystrašená ještě jako na to. Myslím, že to jsou fakt tím, že ta moje hudba je taková, že není tolik slyšet, když tam z dalších 4 stran bude tuš, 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 tak jako já si myslím, že to bude takový trošku šílenější, než normálně bych si představovala, že se zajdu na koncert a že je tam hodně víc jako faktorů zvukových kolem a že bych to asi spíš viděla na to, že vím, v čem je nejpříjemnějc a asi velikánská festivalová stage to zatím není, ale jako jsem tomu hrozně otevřená, strašně jako se těším, jestli to někdy vyjde a tak. Říkám to správně, je to tak, že to vystoupení je teda přeloženo na příští rok v tuhleto chvíli na KLS, nebo? Myslím si, že jo. Jak to tam bude vypadat? Budeš tam teda sama nebo s tou kapelou, co jsi tady trošku naznačila a neprozradila? No, tak to v tom případě fakt jako teďka asi vidět nemůžu. Jestliže to je příští rok, tak já už nic neslibuju, protože se může stát, že budu třeba technařit nebo rapovat. Já si dělám srandu. Já si myslím, že to nemůžu teďka asi vědět. No, jako, to je až za rok vlastně teďka. Je léto, tak ještě mám chvilku času. Já ti moc děkuju za rozhovor, měj se hezky, ahoj. Já děkuju taky, čau. Jestli se vám pořád On Air líbí, dejte like a odebírejte YouTube kanál Kytary.cz.